Zdravím opět u Far Cry 5 a jde se opět dělat neplechá na uživatelské mapky. Kupovat nic nechci. Tak. Necítím se jako hrdina, ale jdu to vyzkoušet. A je jedna hvězdička, takže to nebude ráno 128krát hodnocení, žádná sláva. A vybavení jako co? Jako... Mosazný boxer jenom. Post. Dalekohled mi dal? Já nemám ani dalekohled, já mám totální ho. Že má 4 náboje a v pistoli má taky ho. Ale jen kdyby mě nachňapala, tak to do mě bude šít o 106, tak kdyby měla... Ne, ty mě nemůžeš, holka zlatá, vidět. Jo. Just to shoot, but Joseph got it. A vidíš, že to spadlo sem. A teďka by to ještě chtělo něčím ty zbraně nakrmit, nějaký to krmítko najít. Enough ammo stored up yet? Gonna get hot after the collapse.
Já nemám ani kameny. Sun can mess with your focus. Come on, this county ain't gonna reap itself. Když se třeba oběhnout, nebo mi to hodně mimo hranice sem, do prdele. Dobrý den, můžu si to půjčit? Tak kde jsem? Jo, tady je ten alarm. Sakra, ještě tři alarmy, jo. Dokam to naskládali, to dali i do buchet, ne? Kde jsou ještě nějaký alarmy? Aha, tak to bude ještě tamhle. Nějakého človíčka. To je perfektní, že je docela slepej, že se za ním dá takhle.
jsem tě nechtěl přebít, já jsem si chtěl vyměnit. Tak co je blíž? Tohle. No jak pak se mám zbavit toho alarmu tamhle nahoře? Co pak jsem nějaký motýl Emanuel? To je jedině. Pojď. Going for it. All flesh will die that moves upon the earth. What are you even trying for, sinner? Go, go, go! You don't know what you're doing. I get some help. Už mě zbývají dva apoštolové jenom, jo? Do pistole už mám kulový. Ještě furt zbývá jeden alarm a dva tady trblíci. Ano, jeden. Snad si děláš prdel, že ještě se... Já to dej kořínek, kámo. Ještě jednoho pohynka najít. Jsem zase mimo hranice. Většinou to reaguje na hluk nějaký, ale...
Haló, haló, tady impulzový. Look out! Kde seš? Ty vole, tak to si teda... Pane jo, ten byl teda hodně odolnej. Tak co pak to nabídne? Aha, Assassin Origins. Takže to tady to jde asi jenom o Luku, ne? Jo? Assault. A jo, je paráda, je tady nekonečno šípů, takže... Aspoň jsem si toho všiml, že... Jo, je tady nekonečno. Osmička leží. A 24. Těch. A zrovna tyhle mířidla, ty se mi teda vážně nelíbí. Mně se líbí s tím kolečkem uprostřed, ty, to je přesnější. Ale teda jako nebude to, doufám. Já zkusím první k té pyramidě. Schovej to, ať nefuníš. Tamhle vidím nějakého človíčka. Dokonce zase. Ale tady mám aspoň dalekohled, tak je to pohoda, že můžu hodit šmíra. No tak to vypadá, že to bude takhle rozházený, že... Tady se zřejmě člověk hodně naběhá. Tady by to chtělo toho svého koníka. To si asi vážně dělá prdel, že to má tady takhle rozházený. Po širokým okolí, že to jako se mi nelíbí moc tohle mapa teda. Naštěstí je zádama, takže půjde. Ty půjdeš.
Tak, kdyby se to pokakalo, ať máme něco rychlejšího než luk. Do té pyramidy. Já je. A teď jsem se tady ztratil. Kam pak jsem dal ten ten? Počkej. Aha, on má ty samý mířidla. To jako fakt nepřeskočím? Ne. Co, kdybys to obešla? Jako já? Tak jsi mě mohla dostat. Zase já než jsem přehodil zbraně, tak jsem v pračicích. Dal bych opakovat, ale nestála mi za to. Nebyla zas tak dobrá, aby se fakt spastik. Tak jo, no, tak to budou spastický křeče, protože zase mám úplný kulový. Ne? Assault. Počkat, ale tak to si... Takže můžu aspoň kecat na pálku, jo? Asi jako děláš ciciny. Jo, mám tady luk. 11 šípů, tak toho mám hodně.
Takže mám luk a baseballku. Čtyřicet jedna opičáku, 11 šípů. Takže jdeme. Jdeme si pro zbraň. Ježišmarja, tady to ořezávání těch map, to je... Když já nemůžu prolíst, tak proč jsem to rozbíjel, když já nemůžu prolíst? Ty vole. No běž dál, ať se do tebe trefím. A to tady bude zabedněná.
Co pak se jí stalo? Se zastav, nebo se netrefím. Ty vole. Kromě tam máš na hnízdo, ne? A tady to asi fajně hoří, proto tady tak šílení. Holka, tebe tam u toho minometu budu muset rychle vykouřit, protože... To je, jak by věděla, že jdu na ní.
to teďka trošku vůbec nevím, jak se dostat tam na ten zbytek. Já jsem tady v tomhle domečku asi něco přehlíd, nějakou díru. Tak to fakt nevím. Ty vole. Aha, tak oni jsou tady pod zemí. Tady jsou schovaný. A to jako mám skočit? Ty vole, ať se zabiju. No. No, paráda. Takže já se loučím a zatím teda čus, bus, autobus.